Rudolf Luskač, odkaz lovce Tajgy, část 21. Všichni jsme se mimovolně zachvěli, neboť výrok geologa, který věděl, co mluví, působil na nás jako studená sprcha. Pohádkovou krásu stěn jeskyně jsme považovali za konečně nalezený poklad nesmírné ceny. A zatím nám Oleg prohlásil, navzdory třpitům, a potokům nádherných odrazů světla, že tato krása je jalová. Oleku, Ivanoviči, nemohu vám věřit, mílíte se, řekl důrazně Čižov a zamával rukama, ukazuje přitom na zářící stěny. Bohužel, mám pravdu. Je ovšem také pravda, že sluní je z geologického hlediska jedinečným zjevem. Ale to nemění nic, nic, na skutečnosti, že se nacházíme v dutině, která vznikla následkem zřícení mezi dvěma prasklinami. Kolem nás jsou příčné křemené žíly, v kterých je rozptýleno zlato a vedle toho se zde nacházejí výplně malých dutin, a to křišťály amenistů, ametistů, křišťálů a jiných polodraumkamů. Je to efektní nádhera, ale nádhera poněkud laciná jenom pro oko. Není možné, aby můj dět, který byl věhlasným geologem, nerozpoznal pravou cenu a význam této skální stluje. Zlatonosné žíly jsou zde, jak vidíte, velmi chudé a při ručním způsobu dobývání by dávali jenom malý užitek. Zde by přišli v úvahu jenom moderní stroje pro těž těžbu zlata. Ale pochybuji, že můj dět měl tohle na mysli, když psal o velkém pokladu. Ze všeho vyplývá, že nejsme na pravé cestě a při nejmenším ne na pravém místě. Proto se, přátelé, nedivte, že jsem byl zklamán. Čekal jsem něco zcela jiného. Ale zřejmě se nám nepodařilo najít to, co můj dět považoval za poklad. Dosud jsem tedy asi správně nerozluštil význam směrových čar a čísel v jeho odkazu. To je přesvědčivé, třeba i smutné, prohlásil Čižov, a nabádá nás to k tomu jenom, abychom v pátrání pokračovali. Vzhledem k vážnosti situace dám o věci podle ustálených zvyklostí hlasovat. My bez hlasování souhlasíme. Řekl za nás, za všechny Jemenka a rozesmál se. Jeho smích nakazil i nás, a stísněná nálada byla tatam. Se zájmem jsme si prohlíželi stěny, vydloubávali ametisty a křišťály, abychom měli hmatatelnou památku na pohádkově krásnou podzemní klenotnici laciné nádhery. Olek zakresil její polohu a pořídil při magnéziovém světle celý tucet fotografických snímků jeskyně. Pak jsme se vraceli dlouhou chodbou zpět do první jeskyně a usedli, abychom si zde odpočinuli a něco pojedli. Oleg znovu a znovu prohlížel mapku, listoval v zápisech svého děda a otce a náhle se udeřil dlaní do čela, až se plesknutí rozlehlo po celé jeskyni. Usta kozlu rohatých, zvolal. Jak jsem jen mohl přehlédnout tak důležité upozornění. Leďte, přátelé. To, co ukazoval ve svém zápisníku, nebylo pro mě překvapením. Byl to opis značky, kterou jsme našli na skále. Úhel jen znamenal klesání a byl označen číslicemi. Podle Sofolega měl velký význam, neboť na náčrtu v knize byl nakreslen otevřený kruh, Několik čárek a číslice, které měly přímý vztah k nápisu na skále. Oleg vstal, prošel chodbou a hlasitě počítal kroky. Zastavil se, posvítil na stěnu a radostí vykřikl. Na skální stěně byl vyryt nápis, který nemohl učinit nikdo jiný, než Olegův děd. Četli jsme. První tunel vpravo. 60 S. Pozor! propadání, průchod. Náhlý objev tohoto nápisu jsme přijali hromovým hurá! Konečně jsme na pravé cestě, zvolal Olek. A my jsme mu věřili. Naložili jsme na sebe všechna lana, horolezecké skoby a vykročili do chodby. Označený tunel byl opravdu nad chodbou ve výši asi tří metrů a pomocí skop jsme do něho rychle vstoupili. Dále jsme šli velmi opatrně a počítali každý krok. Po 60 sáženích, to je asi 127 metrů, jsme uzřeli hlubokou šachtu, která se svažovala ve velmi příkře do neznámé hloubky. Olek se opásal lanem a opatrně slézal do hloubky. Čižov, Jemenka a já jsme popouštěli lano podle povelů geologa, který svou svítilnou označoval a ozařoval lesklé stěny. Šachta byla lomená. Světlo pomalu zmizelo a před námi zela tmavá díra, ve které Oleg zmizel. Volal a tahal za lano, abychom ho uvolňovali. Konečně se ozval znovu, avšak nerozuměli jsme jeho volání. Proto jsme se rozhodli spustit do šachty až na místo ostré zatáčky a zvědět, co je. Volba padla na mne. Čižov jen neochotně souhlasil, abych následoval Olega, ale lana byla pevná, a spouštění bylo usnadněno tím, že jsem se mohl přidržovat prvního lana, na kterém se spouštěl Oleg. Pro jistotu jsem se však přece jenom opásal druhým a klouzal po hladkém povrchu šachty do hloubky. Co jsem dosáhl z zatáčky, uslyšel jsem Olega. Stojím u východu Slepého údolí, asi 15 metrů nad zemí. Opakoval jsem jeho slova hodně nahlas, aby je slyšeli i v tunelu a pak jsem již bez váhání pokračoval v sestupu. Šachta byla klikatá, ale již za prvním záhybem pronikalo do ní denní světlo. Konečně jsem stanul vedle Olega, který seděl na okraji ústí šachty, jež zde byla téměř vodorovná. Před našimi zraky se prostíralo údolí, které, údolí, které se svažovalo na jich, kde se třpitila hladina kulatého jezírka. Víte, jaké jezero máme před sebou? Ptal se s úsměvem Olek. Čertovo oko? Zkusil jsem. Ano, ano, nic jiného než čertovo oko, tvrdil Olek. Zde je konec naší cesty i výpravy a začátek velkého hlavolamu. Neboť v chodbách, které jsme prošli a minuli, snad v tomto hlubokém kaněnu se nachází onen dosud nenalezený poklad. Zdá se, že údolí je slepé. Nevidím z něho východ. Hleďte! Vždyť kolem dokola jsou jenom svislé skály, které patrně z druhých stran a míst nejsou vůbec schůdné. Obdivuji svého dědečka, jak mohl nalézt tak zpropadeně skrytá místa plných záhad a geologicky přitom tak složitá. Lek náhle zmrkl a napjatě leděl na malý palouk vedle jezera. Pak rychle vytáhl spouza dalekohled, chvíli se díval a rozčileně zvolal. Leďte, lete! tam stojí kůly, tam je zbytek nějaké chaty. Ach, ty nebe nade mnou, tam určitě tábořil asi můj dět, musím dolů. Se zájmem jsme si prohlíželi. Eh, jsme se, domlouval jsem rozvášněnému geologovi, aby se se stupem do kaňonu chvíli počkal. Nahlédl sice, že se unáhlil, ale trval na svém. Ještě dnes musí být u jezera. Oleg zůstal sedět u východu sluje, Spustil nohy a zřejmě se nemohl odtrhnout od pohledu na kanion. Proto jsem tiše odešel a vracel se tunelem, až jsem dosáhl šikmé plochy. Zavolal jsem na Čižova s Jemenkou, kteří mě vytáhli nahoru. Zvědavost, která za jiných okolností není právě chvalitebním rysem charakteru, zejména u mužů, zde byla omluvitelná. Jemenka Čižov a hlavně Tamara mě zasypali otázkami, takže jsem v prvním okamžiku vůbec nepřišel ke slovu. Když jsem jim konečně vyložil, co se nám podařilo zjistit, sedla si Tamara překvapením na hromádku štěrku a zatleskala radostí do dlaní. Čižov byl sízivější. Škrábal se za uchem a uchopil mě za ruku se slovy. Tak zde tedy končí naše výprava, a po celé proklatě namáhavé a nebezpečné cestě máme ještě na výsledek čerst, čert ví, jak dlouho čekat. Právě tak dlouho, pokud se nepodaří najít onen... Ano, přerušil mě Čižov. Vím, onen neviditelný a na nejvýše podivuhodný, tajúplný čertovský poklad. A vy, drahí příteli, myslíte, že zde mohu sedět jako sova na větvi a čekat, než se skály, prolezou chodby, tunely, sluje a různá bludiště? Musím se vrátit do Vertlovky. Za 12 dní je krajská konference kolchozníků a loveckých družstev, na kterou jsem delegován z okresu. Nemohu zanedbávat své povinnosti. Olek Ivanovič má časť. Čas nechť zde hledá, oklepává, kopá, hrabe a měří. To je jeho povolání. Ale zdá se mi, Rudolfe Rudolfoviči, že i vy nemáte času na zbyt, ačkoliv nespěcháte. Čižov měl bohužel pravdu. Moje dovolená se neúprosně chýlila ke konci a čekali mě služební povinnosti v dalekém Leningradě. Proto jsem poněkud rozmrzele či to k Čivžovoji přitakával, což přimělo Tamaru k tomu, že prud se vstala, založila ruce do boků a vyčítala hvěvivým hlasem Čiževovi ukvapenost a nedostatečné pochopení pro věc mimo žádného významu. Nakonec řekla, nikdo vás Petře Andrejeviči přece nezdržuje. Pochybuju, že by vám Olek bránil v návratu. Jeďte zpět třeba hned dnes, v tuto hodinu a tuto minutu. Ale řeknu vám, že vidíte do světa tak daleko, jako kuře. Ha, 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 smál se Čižov. Máš sama ještě žlutý zováček a rozdáváš rozumy? Což pak nechápe, že země mluví starost o veřejné záležitosti? A hledání pokladu je prozatím věc z polovice soukromá. Musíš vedle, stříčku Čižové, rozhodnila se Tamara. Olek vede tuto práci se souhlasem Leningradského geologického ústavu. To je něco, co patří do rámečku Akademie věd. A to je také něco zcela jiného, nežli ty tvoje starosti. Tady ticho, vedl Čižov, sám sobě i Tamaře. A konec sporu, co je důležitější. Vertlovské kolchozy a lovecké družstvo nebo Leningradský geologický ústav. <kly> Čižov nebo Olek Ivanovič Veklistov? Dobře, dobře, uznávám, že jsem se poněkud přenálil. Ale to kuře ti nezapomenu, ty čertice. Tamara, nedbajíc hrozivého vzhledu Čižova, objala ho a štípla do tváře. Tím byl spečetěn zase mír a Jemenka suše konstatoval. Vidíte, co dovede natropit takový poklad, dokonce mezi přáteli? Jaký div, že se dříve zlatokopové kvůli hroudě žlutého kovu navzájem pobíjeli. Ale teď pojďme za Olegem a všichni, naléhala Tamara. S velkými potížemi se nám podařilo spustit se do šachty a za chvíli jsme všichni stáli u okna podzemního labyrintu. Upevnili jsme lano a Oleg byl první, který slezl na půdu kanionu. Pak následovala Tamara a ostatní. S podivným pocitem jsme krášeli po údolí, které bylo ostatnímu světu naprosto uzavřeno. Zdálo se mi, že tento kus země, netknutý lidskou rukou, není ani skutečný že je něčím vybájeným a to, že se zde pohybujeme, je pouhá vidina. Tisíce a statisíce let se přehnalo přes kanion a vše zůstalo tak, jak snad od vzniku těchto hor bývalo. Jen prozíravý, důvtipný a neúnavný Olegův dět vypátral před několika desetiletími skrytý kout země, k němuž vedla cesta s pletitým podzemním bludištěm. Již tento fakt na nás zvláštně působil. Ohlíželi jsme se kolem sebe, šli a opatrně, stále ve střehu. Jakoby nám rozilo nějaké nebezpečí od dávno spráchnivělých tvorů, kteří zde před mnoha statisíciletími mohli číhat na kořist. Celkovou rozlohu slepého údolí, jehož konfigurace se téměř podobala elipse, jsme odhadli na 3 až 3,5 čtverečních kilometrů. Půdní kryt tvořila místy vysoká tráva, místy ojedinělé břízy, limby a křoviska. Mírný svah na jižní straně přecházel do kotliny a na jejím dně se prostíralo jezero. Severní část kanionu byla téměř bezstromový a pokryta balvany různých velikostí. Nejzajímavější bylo jezero – jeho břehy bez jakéhokoliv rostlinstva tvořily uhlazené skály, takže se zdálo, jako by jezero bylo ohromným uměle vytvořeným bazénem. Neviděli jsme však ani přítok, ani odtok vody z této podivné vodní nádrže. A přece zde někde musel být. Opodál jezera na rozkošném pavlouku, který se podobal koberci utkanému z pestrých květů, stal zbytek srubu zub času ho ohlodal a bývalé provizorní obydlí bylo zcela demolované. Nicméně zde zůstala jeho kostra a ku podivu i primitivní pec složená z kamení. Chata tedy sloužila kdysi i pro zimní pobyt geologa Ivana Fomiče. Olegův předech se tu tedy zdržoval delší dobu, asi proto, aby mohl vést své bádání. Oleg stál zamyšleně u srubu a rozhrabával kusy hornin pečlivě je prohlížel, pak vzal další kus a konečně usedl a hluboce vzdychl. Tamara se ho na něco ptala. On však místo odpovědi jenom mávnul rukou. Bylo horko. Kanion byl ze všech stran chráněn před větrem a tím se také vysvětovalo odlišné mikroklima od okolních hor a rovněž neobvyklá bujnost rost. Bez dlouhého vání jsem se proto rozhodl ke koupání v jezeře. Šel jsem na břeh, svlékl se a opatrně vkročil do vody. Sotva jsem však učinil první krok, ocitl jsem se na tak hladké půdě, že jsem uklouzl a bezmocně, zdaleko slyšitelným žblunknutím, jsem spadl do mělké a průzračné vody. Voda se nějak zakalila a zdálo se v prvním okamžiku, že je velmi studená. Proto jsem se rychle otočil a plaval k odbřehu. Rozrážel jsem hladinu, pocituje rozkoš ochlazení, když po jednou klidná voda se zavlnila, zavířila a mohutným náporem mě zvedla do výše. Než jsem se zpamatoval, byl jsem několikrát otočen a prudký prout mě znemožnil dýchat. S vypětím všech sil jsem se snažil uniknout hroznému nebezpečí. Byl jsem na nejlepší cestě se utopit, nebo celou po body mě stále otáčel, nadnášel, takže jsem nemohl ani nabrat dechu. Od úderů vody jsem cítil bolest v celém těle, v hlavě mi hučelo a zdálo se mi, že mě oči vylézají z důlků. Neplaval jsem už, ale rozhrabával rukama rozvířenou vodu s takovou silou, že mě bodalo v prsou a poslední zbytek vzduchu mě vyhekl z plic. Tu jsem usítil, že mě někdo uchopil za nohu. S posledním zbytkem sil jsem se bránil před hrozným tvorem, který zde v Čertovském jezeře žil snad od pravěku a číhal na vítanou kořis. Nekopejte a nevyvádějte u čerta, lehněte si na záda, křičel někdo. Uposlechl jsem, neboť hlas člověka zahnal představu obludy, která mě chce stáhnout do neznámých hlubin jezera. Nevím, jak jsem dosáhl břehu, nebo se rozhostilo kolem mne velebné ticho. Ztratil jsem vědomí. Sebral jsem se však velmi rychle, neboť moji přátelé prováděli se mnou umělé dýchání tak energicky, že mě zabolely všechny kosti v těle. Otevřel jsem oči. Ale hrůza! Nic jsem neviděl, kromě modrých krů, Co jsem leknutím křičel, již nevím. Prostě na tom, že mě známé hlasy konejšily, něčí ruče hladily tváře, čelo i mé nebohé oči, které pálily jako v ohni. Postupně, Všech se modré knuhy, kruhy rozptylovaly a za chvíli strašný závoj tmy, která mě obklopovala, řídl, až jsem konečně zase uzřel světlo. Světlo světa. Náhlý záchvat zimnice mě rozčásl, ale za pomocí Olega a Čižova jsem byl rychle oblečen a notný doušek vodky spolní láhve mě přivedl zase téměř do normálního stavu. Teprve nyní jsem mohl srdečně poděkovat Jemenkovi, který mě zachránil ze zvířených vod. S dychtivostí jsem potom poslouchal vysvětlení nepochopitelného zážitku, který pro mne mohl znamenat mokrý hrob ve vodách Čertova oka. Čertovo oko byla vodní nádrž, do které ústily přiléha... přiléhající ponorné potoky a říčky okolních hor. Ústí těchto vod bylo pod hladinou, rovněž tak jícny, kterými voda odtékala. Podzemní korita potoků spojovala Čertovo oko sínou, ještě výše ležící vodní nádrží. Jakmile se tato neznámá nádrž naplnila, polikali jícny ponorů vodu a s prudkým spádem ji chrlili z otvoru do Čertova oka. Silný nápor vod vyvolával v jezeře gejzíry a s chodou okolností začalo chrlení vod právě v okamžiku, kdy jsem nic netuše plaval v jezeře. Zatímco nám Olek vysvětloval příčinu tohoto jevu, stoupla hladina jezera téměř o dva metry a zaplavila skalnaté břehy. Tím se také vysvětlovalo, že břehy jezera byly uhlazené a bez jakékoliv flóry byly kamenné, studené a neobyčejné hladké, neboť vody neustále přenášely jemné náplavy z podzemních ponorů, které se usazovaly na dně. Všechno bylo nyní jasné. Chybilo pouze vysvětlení, za jakých okolností hladina jezera zase klesá. Vysvětlení nám Olek nepodal, ale o to se postaralo jezero sam. V čase, kdy jsme schutí jedli a pili čaj, utichla činnost gejzíru a ozvalo se hrozné klokotání. Znělo od protějšího skalnatého břehu, který přečníval přes hladinu. Hladina dosáhla patrně jícnů různých systémů ponorů, které byly skryty pod přístřežkem skály a právě oni polikali vody jezera. Vody, které se řítily do různých propadlišť, zřejmě svým tlakem otevřely jiné jícny ponorů, které byly pod nimi, a odtékaly rychle, až hladina byla pod všemi otvory, jimiž podzemní řeky hledali, hledali vodu. Zjev, charakteristický pro krasové oblasti, pro vápence, se zde odehrával ve skalách zcela jiného geologického složení. Inu, poznamenal klidně Olek, surunganské hory jsou výjimkou a právě proto jim věnoval můj dět tolik pozornosti a namáhavé práce. Zbývá jen ještě jedna věc. Ověření nálezu, který jsem učinil u srubu. Věřte mi, soudruzi, že mnou lomcuje nedočkavost, abych vám konečně mohl říci, že zde, zde a zde je poklad, který zanechal můj dět osvobozenému ruskému lidu. Zažili jste však se mnou již různá zklamání, a pokud si nebudu jist, že jsem rozluštil všechno do posledního písmeně v geologické i školní abecedě, nechci nic říci a nic vysvětlovat. Zůstanu zde, v tomto slepém údolí. Snad je jen zdánlivě slepé. Pokud vám i sobě nebudu moci povědět, zde je rozluštění celé záhady dědictví Ivana Fomiče Peklistova. Respektovali jsme jeho přání a neptali jsme se na nic ale nikdo z nás se nechtěl vrátit na noc do tábořiště. Věřili jsme, že se nadanému potomkovi vyhlasného geologa Ivana Fomiče podaří kolečně nalézt to, co jsme tak pracně hledali. Lámal jsem si hlavu, co to může být, ale mlčel jsem a pozoroval jsem Tamaru, která nespouštěla oči solek. Seděla vedle něho a držela jeho ruku. Její obličej zářil laskavostí a něho. Sklonila hlavu a opřela jí oprsa geologa, který se usmíval štěstím. Ano. Je šťastný, kdo má lásku v srdci. Čižov se na ně spokojeně pohlédl, zavěsil se do mě a odváděl mě ke jezeru. Před námi ležela již zcela klidná hladina čertová oka v rudozlatém svitu. Byl to klam večerních červán. Nechtěl jsem je rušit, řekl Čižov téměř šeptem. Prožívají šťastné, ba snad i rozhodující chvíle pro svůj další život. Olek stojí před velkým objevem, snad před objevem státního významu. A chápu proto, co se děje nyní v jeho hlavě i v srdci. Mozek mu pracuje geologicky a srdce ťuká teple lidsky. Tamara se k němu tulí a šeptá mu povzbuzující slova. Řeknu vám, jedno je jisté, svatba bude, ale bude-li nalezen poklad, o tom bych bez patřičného hlasování všech zúčastněných nechtěl říci rozhodující ano. Myslíte, Petře Andrejeviči, že Olek není schopen rozduštit záhadu Surunganských hor a tím i svého dědictví a pokladu? Proroctví je špatné řemeslo, poznamenal tázaný a zamával odmítavě oběma rukama. Pak se otočil na dvojici u zbořeniště slubu se zbožňujícím zrakem, a s úsměvem pokračovat. Místo proroctví vám mohu říci svoje mínění o Olegovi. Považuji ho za abnormálně nadaného chlapíka a na slovo vzatého geologa. To ovšem podle všeho nestačí ještě na luštění tak zamotané věci, jako je dědictví zanechané před 20 lety v době carské samovlády a první světové války. Čas hro na všem ohledal zřejmě i zanechané značky. Třeba i nějaké záznamy starého Ivana Fomiče zde v tomto srubu. <těk> Počkáme do zítřka a uvidíme, čím nás Oleg Ivanovič překvapí. Buď odhalením tajemství pokladu, anebo oznámením, že se co nevidět, ožení s Tamarou. Já bych mu přál obojí, řekl jsem krátce. Moje požehnání, když na to přijde, má předem, dodá Čižov naprost napolovážně a napoložertovně. Nevím, o čem Tamara s Olegem rokovali. Ale dívka řekla, že i ona zůstane v uzavřeném údolí a radila nám učinit učiniti toté. To je dávno vě rozřešená věc, Čižov. Nehnu se z místa, dokud se nedozvím, co nám Oleg Ivanovič zamlčuje. Zůstali jsme všichni na noc v tomto od světa odříznutém kousku země a připravili si improvizované lože. Narubali jsme klestí, zapálili tři velké táborové ohně a když dohořili, ustali jsme větve na prohřátou zem. Z dlouhých haluzí jsme nad každým improvizovaným ložem zřídili nízkou střížku a tím jsme zamezili rychlému vyzařování tepla. Skromnou večeři jsme zapili čajem a ulehli jsme. Spal jsem ve své boudě velmi dobře a probudil mě divný halas. V polospánku se mi zdálo, že slyším troubení. A když jsem procitl docela, Poznal jsem, že jsem se nemýlil. Moji soudruzi byli z hůru a se zájmem naslouchali zvukům, které připomínaly čertovu sonátu ve zpěvavé jeskyni. Po kratším pozorování jsme zjistili, že ranní troubení vychází z několika menších dutin ve skále, ve které byl též východ z tunelu. Nešlo tedy o nic jiného, než o podobný zjev. Při východu slunce vznikaly ohříváním skal vzdušné proudy, a kamenné varhany se rozezvučely. U snídaně chyběl Olek. Ještě před svítáním odešel a nebyl k nalezení. Tamara nám jen řekla, abychom se o něj nestarali, že pátrá v jeskyni a ověřuje svá včerejší pozorování. Tvářila se přitom zcela lhostejně, ale tváře ji hořely a celý její vzhled odporoval jejím slovům. Aby zakryla rozpaky, zatřásla hlavou a hleděla nahoru která hořela ve zlatých paprscích raního slunce. Stála v jeho záři a podobala se krásné soše odlité z bron. Čižov hleděl se zálibou na tento obraz kvetoucího mládí, prohnaně se usmíval a pokynul velebně rukou. Z knih staršího vydání jsem vyčetl, že bývalí astrologové pečlivě zjišťovali stavé hvězd v den narození člověka, o němž měli sestavit horoskop. Podle mého by mohla mít Tamara, být Tamara narozena jedině ve znamení souvězdí Pany. To člověk vidí, aniž by byl astrologem, řekl jsem bez váhání. Jemenka dodal se šivalským úsměvem. Že bychom se pokusili hádat zvěst osudy naší Pany a našeho geologa? Tamara, přihrávajíc šprýmu, odpověděla se strojnou vážností. Mohu vás, přátelé, ujistit, že i bez kouzla hvězd vím, že Olek najde to, co hledá. To je víra tě nesklame. Amen, řekl Čižov, uchopil pušku a dodal. Nemohu zesenět nečinností. Po ohlédnu se potom údolí. Po odchodu Čižova jsem přišel k tama, přisedl k Tamaře a puzen z vědavostí vyzvídal jsem, co vlastně Olek v jeskyni hledal. No co jiného než poklad, odpověděla suše dívka. To je znamenité odhalení, ale Zajímaly by mě podrobnosti. Zda jde o zlato, platin, platinu, stříbro nebo dokonce o drahé kameny. Pohledla na mě vyčítavě, dokonce svraštila obočí, ale jen stěžka mohla skrýt svou veselost. Ptáte se mě, jako bych byla věštkyně. Abych vás uklidnila, řeknu vám, že nevím vůbec nic víc než vy. Oleg byl tak ohleduplný, anebo tajemný, že mi neřekl, o jaký nález jde nechtěl, aby v případě neúspěchu byla zklamaná víc než vy a všichni ostatní. Radím vám, jděte k jezeru a chytejte ryby. No, z čertová oka by vám asi rybičky nechutnaly, zaučil jsem. Co jsem měl dělat? Tamara zřejmě mluvila pravdu. K rybaření se neměl ani náladu, ani potřebný prut, a proto jsem se rozhodl hledat Olega v bludišti hlas v skálních chodeb. Jemenka mě sice od pochůzky zrazoval, ale já jsem neměl stání. Přehodil jsem pušku přes rameno, omotal si kratší lano kolem pasu a šplhal po horlezeckých skobách otvoru do do dotiny. V chodbě mi ovanul chladný vzduch tvář. Vládlo zde ticho a jen proud vzduchu tiše hučel stmavého jícnu chodby. Rozsvítil jsem svítilnu a vykročil vpřed. Držel jsem se lana, které jsme zde nechali, a brzy jsem se ocitl u šach. Zde mi výstup činil větší potíže, než jsem očekával a když jsem byl asi v polovici příkré chodby, ucítil jsem vítr z tmavého výklengu. Ze zvědavosti jsem si posvítil na stěnu a uzřel jsem úzký vchod do jakési sluje. Již jsem chtěl pokračovat ve výstupu, když mi padla do oka zcela světlá šipka vytesaná ve skále. Přelezl jsem opatrně na nízký výstupek stěny a posvítil zblízka na směrový ukazatel. Tu jsem poznal, že mohl být vytesán jedině olegem, neboť pod stěnou ležely čerstvé úlomky kaménků, které při vytesávání šipky padly na mnohem tmavší půdu. Zavolal jsem do chodby a čekal, zase ke mně dostane odpověď. Můj hlas se odrážel od stěn, rozléhal se ozvěnou, pak zapadl kdesi v chodbě a zase zavládlo tich. Nerozhodně jsem přeslapoval na úzké výstupku, až jsem se konečně odhodlal prohlédnout chodbu označenou šipkou. Úzký průchod se poznenáhlu rozšířil, chodba se svažovala a já po naučen zkušenosti jsem šel velmi opatrně krok za krokem. Nebylo totiž vyloučeno, že i tento skalní tunel mohl být někde přerušen šachtou, kterou provrtala kdysi voda a jejíž hloubka mohla lehce vést k pádu s velmi těžkými následky. Opatrnost se osvědčila. Světlo lucerny padlo po jednou šikmo na malý svah. Zvedl jsem svítilnu do výše a tu jsem uzřel před sebou hlubokou skalní prasklinu, která vedla bůh ví sám do, do, jaké hloubky. Nebyla sice širší než metr, ale plně stačila pro nevítaný hrob. Opatrně jsem tuto kamennou past překročil a za chvíli jsem se ocitl ve velké jeskyni. Její půda byla pokryta úlomky horniny. Různé výklenky osvětlené kuželem světla vrhaly černé stíny, takže se zdálo, jako by všude byly otvory do útrob skal. Jedna stěna vystupovala a tvořila jakousi přepážku. Když jsem na ní posvítil, stanul jsem jako přimrazen a vykřikl jsem leknutí. Před sebou jsem spatřil obrysy lidských nohou, oblečených do bílých ponože. Takto se obouvají lidé přece do hrobu. Musím se přiznat, že tento objev, učiněný v neznámé jeskyni, ponožené do věčné tmy, mě tak překvapil, že jsem ucítil náhlý závan ledového chladu na řmetě. Za několik okamžiků tupého zírání jsem se však schopil, vykročil dopředu a posvítil důkladně na přepážku. K novému svému překvapení jsem uzřel na zemi Olega. Jen několik vteřin jsem byl bezradný. Pak jsem se k němu vrhl a zároveň jsem křičel Olegu, Olegu, co je to s vámi? Geolog otevřel oči, něco vykřikl a než jsem se vzpamatoval, udeřil prudce do svý Ta zhasla a zakutála se někam do tmy. Hned na to vyskočil a křičel co je, co je, kdo jsi? Voj, ty spáčí, to jsem já. Ech, učil geolog, to jste mě vylekal. Kde mám svítilnu? No a co teda by mě? Považoval jsem vás za mrtvolu. Oboustané překvapení se po kratší rozmluvě vysvětlilo. Když Olek pozoroval úzkou chodbu v šachtě, našel na zemi několik úlomků horniny, kterou s vrozenou pátravostí nebo zvědavostí položil do své brašny. Když posléze tutéž horninu našel v kaněnu u zbořeného srubu, pochopil, že byla předmětem hledání a bádání jeho dědečka. Potom si ji prohlížel a rozhodl se hned ráno proskoumat zjištěnou chodu. Když konečně přišel až do veliké jeskyně, pečlivě prohlížel stěny, otloukal kusy hornin a konečně přišel k názoru, že se nemýlí. Zmocnila se ho nevýslovná radost, ale pak nastala celkem přirozená reakce. Celou noc předtím nezamouřil totiž oka, neboť myšlenka, že je na pravé cestě k odhalení pokladu, mu zahnala zcela definitivně spánek. Když zjistil, že jeho předpoklad se potvrdil, přemohla ho únava a z rozkoší, kterou člověk pocituje po zdařilém díle, ulehl, aby si odpočinul. Zou boty, položil je místo polštáře pod hlavu a usnul jako špalek. Vaše bílé veněné porožky mě nejvíc vylekaly, zvolal jsem, co to popadá je dech od srdečného smíchu. Připomínali mě strašlivě mrtvolu. Tak, ale teď spravdu ven, volal jsem. Co jste vlastně našel? Olek posvítil na kus horniny, která se leskla ve svitu lucerny jako tmavé stříbro potěškával v ruce a pak důrazně řekl Molibden. Molibden? Opakoval jsem jad údivem. Ano, kov molibden. Správně řečeno, nerost molibdeny. Z něhož se molibden, molibden vyrábí. A který se málo kdo nas, málo kde na světě vyskytuje v takovémto velkém množství. Můj zesnulý děd byl člověk nesmírné prozíravosti. Již před 20 lety pochopil, jaký ohromný význam tento vzácný nerost má. Proto tak žárlivě střežil svůj poklad, aby se nedostal do rukou nenáviděné carské krutovlády. Je téměř neuvěřitelné, jak vůbec tento pravý poklad našel, kolik důvtipu, vytrvalosti a odborné znalosti musel vynaložit aby sám za těžkých podmínek krok za krokem v tomto labirintu skáních slují, chodeb, šachet a komínů zjistil tento vzácný nerost. Jeho jméno bude zapsáno zlatými písmeny do dějin naší geologie. Olek stál přímen a svítilnou osvětoval jeskyni. Všude se odráželo světlo od stříbrných stěn, výklenků a výstupů. Bylo zřejmé, že i tato jeskyně vznikla tlakovou erozí a byla dynamická, neboť měla mnoho otvorů, jimiž se nasával vzduch. Statická jeskyně by souvisela se zemním světem jen jedním otvorem. Myslím, že tato celá část hory se skládá právě z molibdenitu. A další u průzkum ukáže, s jakou jeho zásobou je možné počítat, uvažoval Olek. Nyní by bylo snad třeba zanechat dalších úvah a vrátit se k našim společníkům. Sedí tam a určitě netrpělivě čekají na slíbené rozřešení, na konečný výsledek celé naší namáhavé cesty. Olek se udržel do čela a vypadal poněkud zmateně. Ach, ano, dal jsem se unést svým objevem. Jsem radostí skoro opilý a zapomínám na všechno. I na Tamaru? otázal jsem se se žertem. Jen otázkou Oleg hlasitě vydechl. Pak nastala krátká přestávka. Konečně odvětil vážně. Tamary se to netýká. Víte přece sám, že ani na okamžik nezapomínáme na to, co nám přirostlo k srdci. Pojďme. Sotva jsme se objevili u okna do světa, uzřeli nás naši společníci a běželi nám stříc. Oleg se spustil dolů a první padl tamaře téměř do náručí. Oleku, Olešku, s čím přicházíte? Ptala se nedočkavě a dívala se na něj serty slabě pootevřený. Očich všech lpěli na Olegovi, až konečně on promluvil. Před 20 lety začal. Pronikl jsem do tohoto tajpulého skalního světa můj dět, se svým věrným přítelem a pomocníkem Chatanginem, dědem tady Jemenky. Po dlouhém, namáhavém zkoumání nalezl zde opravdu neocenitelný poklad. Všichni jsme byli přesvědčeni, že jde o zlato. I onen zlověstný, vydřiduch, spekulant a strůjce útoků Pugovkin. Ale všichni jsme se mílili. Zlato sice v těchto horách se nachází, ale hraje jen zcela podřadnou úlohu. Již včera jsem našel v chodbě jiný, velmi vzácný nerost, který jsem však hned v podzemí, podzemní tmě nerozpoznal. Vložil jsem malý kus do brašny a když jsem se ocitli u zbořeného srubu, užil jsem na zemi velké množství úlomků téhož nerostu. Během mnoha let kusy poněkud zvětrali. Teprve když jsem je rozbil, poznal jsem, že jsou totožné s nálezem ve skální chodbě. Přiznám se bez mučení, že mi chvíli trvalo, než jsem s naprostou jistotou poznal, o jaký nerost jde. Ústa pruhovaných červů a hastrmanů tohoto pekelného jezera, překrušil, přehrušil vid právě Nenapínejte naši zjedavost jako luk. Olek se schoví zavě usmál, nedal se však zmást a pokračoval. Zlatonosné formace jsou prostoupeny žilami křemencovými. To jsme poznali ve zpěvavé jeskyni. Tyto žíly se svazují, svažují, jsou zborcené a různě zohýbané. Mocnost jedné z nich se nám v stenčovala, ale jinde se zase ve značné míře zdužila. Nalezl jsem ji teprve dnes v rozšířené chodbě u prostěčach. V této žíle se rovněž vyskytovala malá část zlata. Ale hlavní výplň zde tvoří vzácný nerod, nerost molibdenit. V této žilné formaci bývá jalovinou hlavně křemen a slída. Zde však příroda učinila jakousi výjimku. Jaloviny je velmi málo a vedle nepot, nepatrného množství zlata je zde téměř samý molybdenit. To je nesmírné bohatství pro naši vlast a předčí všechna očekávání. Molybdenit, molybdenit, učil jen velmi matně si vzpomínám, že jsem někde o takové raritě něco četl. Ano, skutku jde o ohromující raritu, pokračoval geolog ve svém výčetování. Molibdenit byl již znám za starověku. Tenkrát vznikl i jeho název, neboť antičtí přírodoznalci Dioscarides a Plinius ho považovali za tuhu a označili jménem Molibdeána, Tua. Jiní ho nazývali bodním olovem. Teprve v roce 1778 dokázal jistý šíl jeho rozdílnost od tuhy a v roce 1783 izoloval poprvé švéd Hjelm z nerostu molibdenitu kov molibden. Molibden je jako zlato, rozpustný jen v královské lučasce, je křehký, ale přitom se taví teprve při 2250 stupních celzia. Užívá se, užívá se ho hlavně k výrobně manganové ocely a ostatních vysoce jakostních druhů ocely. Dále pro ochranu povrchů, pro různé rychlořezné ocele, pro důležité konstrukční detaily letadel a mnohé jiné. Přitom stačí desetkrát menší množství molibdenu než niklu, aby bylo dosaženo tíž, ba i lepších vlastností než u chromniklových ocelí. Rovněž se může tohoto kovu používat místo wolframu k výrobě žárovek i elektronek všeho druhu a určení. Jak vidíte, jde zde o poklad, jehož význam a cenu nelze prozatím odhadnout, neboť pokud vím, nikde jinde na naší země kouli se nevyskytuje tento znamenitý kov takovém ohromném množství. A proto se nemýlím, když prohlašuji, že poklad zanechaný mým dědem je neocetitelným přínosem pro naše sovětské národní hospodářství a jsem hluboce vděčen, že se mi dostalo cti uskutečnit s vaší pomocí, moji drazí souduři, dávné přání mého slavného předka, aby se poklad dostal do rukou pracujícího lidu. Olek domluvil. Rozhostilo se slavnostní ticho. Na obličeji všech přítomných se objevil údiv i pohnutí, radost i nadšení. Oči všech se obrátili k Tamaře, která radostí a pohnutím slzela a jen stěží zadržovala šťastné vzlikání. Pomalu, s otevřenou náručí, kráčela k Olegovi. Ten ji sevřel, sklonil k hlavu k jejímu zářícímu obličeji a dlouze jí podíbil. Gorko, gorko! křičel Čižov a myslí. Gorko, gorko! je tradiční ruský zvyk volání při zasnoubení milenců.